Tady pořád něco staví poslední dobou. To je jenom rekonstrukce náměstí. Cože? Já jsem slyšela, že tady vedle kostela budou stavět nějaký barák. Co? Barák. Jo, ne, neboj, na náměstí se nestaví. Jenom se to upravuje, aby tam mohly být nový stromy, lavečky, fontánky. Bude to hotová oáza klidu. Oáza klidu. Tak to se těším. Oblíbená místa budou ještě hezčí. To je plán.